The secret's out of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. Teď je to Gončar, který bude pálit, tam okolo má poprvat rukavice a rozehrává na obáčka a ten vyhazuje výtečně. Pozor, Malkin s Tepokounem, výborně Tomáši. Afinogenov. Kováček, brání Tereščenka, pozor ještě na Kulimina, Afinogenov, stále a teď si kontroloval tu mezi I keep it caged, but I can't control it. Cause if I let him out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it in. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like opět je tu Ovečkin, ale ve cíle jeho půzla, výborně opou, to byla tvrdá rána. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. It's hiding in the dark, his teeth are razor sharp. There's no escape for me, it wants my soul, it wants my heart. No one can hear me scream, maybe it's just a dream. Maybe it's inside of me. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. Malkin, Ovečkin, Gončar, Kozlov, Kovalský. Gončar, Malkin, vše připravený, ale proti němu leží Čáslava, se vyškrátnu ten Malkin pálí a Bůh se odráží bokou na dorohu. Tady je Malkin, Varlamov ujíždí z brány, Rusové to zkouší přece jenom se 6 proticem, tak tohle je skutečně dvojnásobná specilovka. To se vidí málo by, Dačuk pálí trefil Mojžíše, přirávka Malkinovi, ten si dá na brankoviště, dobývá výkonovou bránu, ale Skokouš je bezpečně v moci našeho brankáře. Pozor na Ovečkina, výborně Čásla, Nováčka, Lokon, tyčka. Do konce. Drankuje Kozlov, přidávka na Dačuka, který minul. Skočil do rohu. Teď zase Ovečkin pálí, Vakol má to pod sebou a zase hodně důrazný Kovalský stráží Němce a je z toho šermovačka pěstí. Čárny uklidili souboj Kovalský za Sledvišem. 42 sekundy před koncem třetí cestí. Gončar má před povyhrané kuly. Kovalský. Přidávka na Dačuka, je to gól. 35 sekund před koncem. Novotný neudržel Kuka, pozor na tu situaci. Kováček, Bokor má pokukavici a snaží se rozehrát. Ale ne. 13, 12. Ten čas letí. Ale pozor, ještě mají Rusové. Je to Bokor, celá výborně Bokor, ještě se bude vazovat. 6,9 sekundy před koncem. Jenom hodí do hory. Lepěčky hrát. Němec vyhazuje. A Puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa. A zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu.
Tak to byl vpravdě horolezecký výkon téhle party, kdy jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat nahoru. Tomáš Rolinek zvedne nad hlavu trofej pro mistry světa. Pohár, který vytvořil španělský umělec André Ricard. Pracoval na něm 8 měsíců. 6národní tým a jeho parta k němu šli 8 týdnů pod přípravami. A 2 týdny a 3 víkendy Češi jsou mistry světa.